Na střeše provozní budovy Národního divadla a budovy nové scény jsou instalovány fotovoltaické elektrárny. Jsou ukázkovým příkladem smysluplného nasazení obnovitelných zdrojů v městské zástavbě. Nemají podobu skleněných panelů, jak je známe ze zelených ploch vedle našich silnic. Jsou integrovanou součástí hydroizolace střech. Vidět jsou pouze z letadla a nijak nenarušují architekturu obou budov. Základem systému je standardní hydroizolační folie Evalon V, na jejímž povrchu jsou integrovány fotovoltaické moduly. Solární modul je navařen na horním povrchu folie Evalon a tvoří s ní jeden celek. Odpadají tak jednotlivé nosné konstrukce a stojany, které jsou potřebné při použití tradičních těžkých solárních článků se sklem. Jednotlivé moduly jsou spojeny vodiči, které probíhají na střeše pod spodní stranou folie v tepelné izolaci a jsou svedeny pod střešní konstrukci do sběrné sítě. Fotovoltaické elektrárny na budovách Národního divadla vyrobí ročně 40 132 kWh. Běžný počítač spotřebuje za rok přibližně 122 kWh. To znamená, že celkově vyrobenou energií v Národním divadle můžeme provozovat 328 počítačů po celý rok. Veškerá vyrobená elektrická energie z fotovoltaických elektráren je vyvedena do rozvodné sítě Národního divadla, přičemž divadlo tuto elektrickou energii bez zbytku spotřebuje. O vyrobenou elektřinu je snížen nákup z veřejné rozvodné soustavy. A za vyrobenou elektrickou energii fotovoltaickými články dostává Národní divadlo tzv. zelené bonusy, což je forma státní podpory výroby elektrické energie z obnovitelných strojů.